Jesus, we said. Solidní osvěžení aspoň. Pro kameru ne. Pozor. Tímhle ten protivítr je dost solidní. Jdem dolů, Škalik. Jdem dolů, krč se. Toč. V zemi není tolik dýmu. Ta 815 má větší tlak v tom dělu.
kurčička? Výborná, výborná. Tak co, Maďas, jak ti to jede? Dobrý, no jo, pohoda. Co hasiči? Co jste hasiči? Co jste dělali, že jste jak nenajedli? To snad ani nebudu reprodukovat. Poprosím vás, publikum, posuňte se, ať vidějí i ostatní. Můžu poprosit závodníky, aby si stoupli na lavičku, promiň. Stoupněte si na lavičku, ať jste líp vidět. Přineste sem něco, nějaký židle. Tě máš za sebou, ale tak si všichni otočit. Technická podpora. Děkuji. A máš. Tak prolíme stav postu. Profesor Mrzílek, raz, dva, tři, čtyři, pět. A jde na pátej bůst, jo, na šestej, na šestej bůst. Na šestej teprve. Hasič číslo jedna. Šestej bůst taky. Půlka šestého bůstu. Tady, profesore, vy to vyhrajete, šup! Tady, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. On co? Malej závodník, tak už jich má, co ještě. Chudák má už červený oči. Ale bojuje. Já bych ho pozbudil potleskem, pojďte. Dobrý. Hasič číslo dvě. Nemůže. Ale tady to. To není vábný. Buďte rádi, že ten kroužek malej teda. Já si myslím, že pan profesor Mřílek zatím pohoda, co? Okurčička píše jako přehoučování, pohoda. Ne. Ale jestli chcete, tak vám můžeme přidat teda pak. Ale pane školník, můžete tam dát panu se Mřílkovi nebo hřát. Dobře. Tak už se nám tam jde hřeje další. Jeste vůst. Co má bučíko? Malému bojovníkovi zůstává už jenom 6 1/4 bůstu. Profesor Mrzílek, ještě 5 bůstů, to je rychlý. Ale hasiči se nechávají zahambit. To... Nemám malý. Tak si je vyměňte. Teda to je boj. Si něco utrhněte. Tady je gesto, tak si něco utrhněte, prej. Tak malej tým, ručičky. Vemte si celýho krtečka. Ale ne, to je gesto. Malej tým dostal krtečka. Já myslím, že to zaslouží potlesk. To je fair play. Tak to má být. Děkujeme.